Ahojky, vidíte dnešního videa. Skutečně mám takový menší vlog z dne. Vlastně dneska jdem do zoo, do Hradce. Vlastně udělám vlastně takový celý víkendový vlog, ale jdem to na videa. A protože se někdo psal, že bych chtěla od rána, tak tady to máte. Dopředu se omlouvám za můj hlas, já jsem nachcípaná. Gracinka teda ještě spí. Gracie? Spíš ještě. Gracinka? Hele. Ty. Musíš koušet ocas, že? Pustři ho. Ebinka spí tady takhle v Enčinky kleci. Já se převlíknu a pojďme co dělat. Já jsem se už oblíkla. Vlastně mám taborové tričko. A Nike kraťasy. A já se jdu nabít sluchátka. A pak se vám ozvu a jdu si asi zahrát na tabletě. Protože teďka nemám právě co dělat. Když tady ta spí, tak co. A ještě do informace, Ebinka přijde zítra. Protože vlastně je to vlastně ten z Gracinka vlog, protože ona by prostě aby na nějakou zátěž, jako prostě přijde s Míšou a my hlavně nám by se 3 psy do auta nevešli. Mimi. Tady máš. Co tady máš? Chci si lehnout a má si lehnout tam taky. Asi si hlavu. Já jsem se tady ještě převlíkla do kopcu. Takovýho mám i takový kraťasy. A my za chvilku půjdeme na oběd. Takže bohužel Gracinku nechám doma. No, natočím jenom oběd. Tak jo. Takže já vás zdravím. Teďka je nějakých, počkejte. Teďka je nějakých po obědě 12:20 a my jdeme teďka teprve na oběd. Jo. Takže pak jdeme. Gracinka bude venku. V zahradě. A vlastně potom jdeme do Hradce. Těším se. Takže já jsem osla až na obědě. Nechám si vzát čtvrtavku. A zase budem na obědě. Já jsem doma, že jsem pro Ebinky obléka vykládám tady na botánku, protože Ebinka přijde až zítra. Tohle ta můra jde dneska s náma. Takže jdeme v autě. Gracinka spí tady na zemi. A budeme vyrážet. Právě teď jsem po bazéně. Jde se venčit a Angie, sedni. mám stopačku, takže jdem něco potrénovat. A žem. A potom jdem do zoo na chvilku, takže tak. Na hrochy
dozor, prostě. A natočím vám tam. Takže my teďka budeme vyrážet na dozor. Právě jsme došli k hrochům. A oni se před námi schovávají. Z dnešního vlogu to bude všechno. Já teďka jdu se stříhat a vydám to.